Tak, jdeme na procházku. Je 4. února 2026 a je krásně. Je asi -4 a pomalu vylízá sluníčko. Dál pokračujeme kolem Family Arény, kde už se sportuje. A odbočíme před Šůsovkou doleva. Jdeme pořád směr Levínek a tady před tím žlutým domem zase odbočíme doleva. A zase doleva. A jsme na takový krásný louce, když si sebou vezmete pekáče nebo nějaký kluzáky, tak myslím, že celou tuhle louku můžete nádherně sjet. Já jsem si sebou vzala jenom igelitové pytel, tak to zkusíme. Tak běž. Jedeme. A ono to jede. Dorotko, ty mě brzdí. Jo, ty jsi blbka. Tak a jsme dole. Je tady krásný výhled na Levínek. A jsme na Dolním Benecku a pokračujeme Dolním Beneckem. Tamhle odsaď jsme přijeli. A teď pojď, Dorotko, pokračujeme dolů. Za chviličku budeme u takový farmičky. Na protisvahu vidíme sjezdovku Cinkáč. A jsme tady u toho krásného výběhu, kde jsou lamy alpaky. Jsou nádherný a dneska jsou venku. Koukám, že už nás zbystřili. A teď jsme jim blízko, ale oni asi k nám nepůjdou. Ale jsou opravdu krásný. Jsou tam, viď? Ty by si chtěla za nima. Ale to nemůžeš. A tak pokračujeme dál. Až k Cinkáči. A jsme
u Cinkáče, teda spíš pod Cinkáčem. Je to sjezdovka, na který se jezdí méně než na těch ostatních, protože je to jižní svah a toho sněhu tady nikdy nebejvá dost a pak také rychle sleze, ale letos je to bezvadný. A my pokračujeme támhle rovně až k Poustce a pak na Benecko. Je tady krásný výhled. Tamhle jsou Vítkovice, ale to je na Benecku takovýchhle výhledů spousty. Je to jenom jeden z mnoha. A my se jdeme tady přiblížit k té Poustce. Cestou je odbočka doprava na Rychlov. Ale my se pořád držíme rovně. A tady jsme na Poustce. Je tady gigantický, nádherný strom. Po silnici můžete pokračovat rovně, doleva ke kapličce, na Benecko, doprava ke zvoničce, ale my jdeme tady tou lesní cestou do Kavatě. Takovýhle krásný počasí. A jsme pod kapličkou. Cesta vede k centrálnímu parkovišti anebo tady přes louku k chalupě Modré nebe. A už jsme na louce. Akorát nám trošku spadla mlha.